Tohle je můj kamarád Dan. Dobrý den. To jsou moje kamarádky zbor. Kamarádi. Když jsem byl malý, tak jsem si ji pouštěl na gramci a přišlo mi to tak nezatížený, že se mi to vlastně líbilo, že to bylo z mála té produkce, která byla u nás takový svěží. A dokonce jsme tu hlášku, dyť je to kečup, ne krev, používali na Gimplu, kdykoliv někde tekla skutečná krev. Podivný muž kráčí tmou a všichni tají dech. Odbíjí půlnoc a stín, chodí po schodech. Popledlý měsíc se skryl a hrozí zatmění. Neboj se a klidně seď, vždyť je to jenom film. Noc upírů, noc přeludů a vášní, je tu zombie, co chtěl mít, to máš. Noc upírů, trochu divná, trochu zvláštní, je tu zombie, tak proč se nedíváš? Kočky na střechách, výkřik v temnotách, se mnou přece strach nemusíš mít. Tak proč teď oči zavíráš? Vždyť je to kečup, ne krev, to přece znáš. Řekni mi, proč chodíš na tyhle filmy, když se pak bojíš, jo, pod mě spát. Tohle je pouze pro nervy silný. Ty se směla, kočky na střechách, výkřik v temnotách, se mnou přece strach nemusíš upíru, noc přeludů a váší, je tu zombie, co jsi chtěla mít, to máš. Noc upíru, trochu divná, trochu zvláštní, je tu zombie, tak proč se nedíváš? Kočky na střechách, výkřik v temnotách, se strach nemusíš mít. Hey. Dobrý.